Žvahov je vilová čtvrť na kopci pod Dívčími hrady, spadající pod Zlíchov, spadající pod Hlubočepy. Dopravně je zajímavá tím, že sem zajíždí minibusová linka 128 od tramvajové trati ze Smíchova na Hlubočepy a Barrandov a objíždí to tady jednosměrným objezdem. Proto je i zastávka Žvahov jednosměrná. Za určitých okolností by se dala tato zastávka považovat za užitečnější než ty okolní. Je umístěná v ulici na Žvahově tak, že pokrývá nejenom celou tuto a navazující ulici, ale také jakési náměstíčko přímo nad námi. Na to se dá dostat polozarostlým pěším průchodem. Pravda je ale ta, že přístup tam je i po obyčejné silnici, která vede zase k jiné zastávce. Tím se odvracíme na druhou stranu, totiž že bychom mohli zastávku považovat i za méně užitečnou než ostatní. Zastávka Žvahov je trochu uprostřed objízdné trasy autobusu, severně je prosluněná a v násypu, jižněji je zastávka pod Žvahovem, na východ nevede žádná cesta a na západě toho není zas tak moc. Jednu nespornou výhodu ale tahle poloha má. Je napsaná na autobusu jako směr jízdy, takže je to vlastně konečná. Dokonce to má uvedeno i na sloupku. Pokud se ale na jízdní řád dívám pořádně, buď jsem blbej, nebo tady ve skutečnosti ta linka vůbec nekončí, ale rovnou pokračuje zpět na Hlubočepy. Takže údaj na sloupku nepravdivý. Toho také vyplývá důvod, proč se zrovna tato nejmenuje podle některé blízké ulice, ale podle celé oblasti. Je trochu škoda, že není nástupiště postaveno o něco lépe, protože při pohledu na mizející značení na silnici a záplatovaný chodník nemůžu prohlásit, že by se mi ta zastávka líbila. Navíc je vzdálenost mezi těmito zastávkami průměrně jenom asi 180 metrů, což taky zavání trochu plýtváním. Z objektivních důvodů kvůli poloze celého místa a přítomnosti krásné opuštěné železniční zastávky poblíž, ale nemůžu dát ani příliš nízké hodnocení, takže uděluji 64%.